Gaz Burznachur zmochtrak, z hlubin věků, kdy zvuk měl větší moc než slovo, povstalo jméno, prosté a silné, Kokot. Byl to výdech světa, ozvěna ptačího hrdla, zrod rytmu, který nesl svět do temnoty. Staří lidé mu rozuměli, označovalo kohouta tvora hrdého, jenž svým křikem ohlašoval světlo. Ale s během staletí světlo pohaslo a zvuk se skřivil, co bývalo symbolem odvahy, ztratilo čest. Z ptačího zpěvu vzniklo zaklení, z hlasitého kukeriku se stal výkřik posměchu, zranění, výsměchu. Jazyky lidské se lamaly, hranice mezi Slovany se posouvaly, ale to slovo přežilo. Prošlo ohněm polštiny, sněhem češtiny i hornatým dechem slovenštiny. V každém koutě se trochu změnilo, ale vždy neslo stopu svého původu frakturu hlasu, v níž se ozýval kohout, který kdysi křičel proti noci. V časech nových se stalo zrcadlem lidí, když jeden druhému neporozumí, použije místo myšlenky ránu. Nepěstí, ale slovem. A tak Kokot přežil vše, co se snažilo jej spálit. Z oné prosté slabiky se stal kód zlosti, posměchu, ublížené pýchy, jazykový oheň, který nepálí tělo, ale hrdost. Kdyby se na něj podíval lingvista, viděl by evoluci, kdyby k němu promluvil básník, slyšel by elegii za ztracenou nevinnost řeči. A kdyby k němu promluvil obyčejný člověk, po dlouhém dni stejně by se jen zasmál. A možná právě v tom spočívá jeho síla, v absurdní jednoduchosti, ve schopnosti vybičovat emoce jediným úderem hlasivek.